O víkendu ožili Bojkovice tradičním vánočním jarmarkem. Ten přilákal návštěvníky svou atmosférou, vůní tradičních dobrot a pestrým programem, ve kterém vystoupili nejen místní spolky. Kromě vystoupení dětí ze škol, ze školek, vystoupí místní světlovánek, světlován, pěvecký sbor mužský Vavříneček a dojedou zaspívat holky z Čičery ze Starého Hrozenkova a teďka právě vyhrávají harmonikáři, heligonkáři z Bystřice pod Lopeníkem. Největším lákadlem a chuťovými orgiemi byl stánek se zabíječkovými specialitami. O ty se postaral místní sbor dobrovolných hasičů, který pro milovníky domácích pochutin připravil kvalitní klobásky, jitrnice a další lahůdky. Na ty se stála dlouhá řada. Je to i ohodnocení, že to možná děláme dobře a je taky ještě zajímavé, že už jsou tady vidět i tvářené z Bojkovic, takže už jezdí i z okolí si tady na tyto místní speciality. Vánoční jarmark v Bojkovicích tak opět potvrdil, že je místem, kde se setkává tradice, kultura a chutě. Atmosféru doplnil živý betlém u Hamrlíků a vánoční dílničky na Domě dětí a mládeže. Další velkou událostí, kterou náměstí ožije, bude oslava Nového roku.